Ahoj Vrnko. Ahoj Jáňoušku. Dneska je 15. července 2024. A tímto... Myšmaš Františkovi lázně. Začíná. Uvidíte, co my natočíme. Tak jsme dorazili na místo, kde strávíme s Vrnkou 5 dnů dovolené. Františkovi lázně. Tak vážení diváci, já myslím si, že může být, no. Pokojče je takový standardní, se dvě židle, stoleček, skleničky, no, materný už není. Televize, uvidíme, jestli bude chytrá. A je tady samozřejmě trezor. Co máme ve skříni? Dvě ramínka. A tady ještě více ramínek. Šuplíci, šuplíky jsou prázdné. Styl je taky dostatečně široká. Oko, poštářky vypadají docela dobře. Tak se rovno podíváme na breberky, jestli tady něco naleze. No já tady teda žádný pohyb nevidím teda. Tady můžeme zkusit ještě, jestli tady není nějaký prach. Neshledávám nic závadného. A co na koupelně uvidíme. Standardní sprchu, hlavici. Co se mi nelíbí, jo, má to také obyčejný závěs. Nechápu, proč to už nemá skleněný. Světlo. Středu, ahoj. Tady máte asi nějaké tekuté mýdlo nebo něco takového. Přečtěte si to. Polička. Zkontrolujeme. Není tady žádný prach. A nejvíc vás asi zajímá toaleta, že? No, standardní toaleta. Toaleťák tady je celý, to znamená, že nemusí být zavalený. A i věšák a okýnko. Vážení diváci, pro nás dva je to adekvátní. Na těch pár dní vynikající. Každopádně i lednička tady je, teď jsme ji právě zapnuli. Vevnitř nevypadá nějak bude špatně, nic uvnitř není klasika. Tady je nabídka televizních programů a samozřejmě mají tu Wi-Fi, tak se na ně podíváme. Maxi, změříme rychlost. 14:15, 20 ping. Pohoda. Když máš Františkovi lázně, jdeme se podívat do centra, jak to tady vypadá.
No, to mají docela hezký stavby. A taky skalky. A co nejdůležitější, mají tady ten nejlevnější. A taky železniční přes tady je. Koleje. Vrnka. A nějaký chrochťák velký. Nejenom Lidl v Brnku, ale mají tady zásilkovnu. V Česku a česká restaurace. To u nás v Praze je samá Čína. A je dobré, že tady taky mají duruma kebab. A musím uznat, je to dobrý akrát, že nám tam dá palivovou omáčku. Masíčko. Nemá to chybu. Dobrou chuť. Ano, děkuji, Janouško. Je to dobré. Ale teď ještě za mnou vidíte sámošku, jipa. Tak si tam koupíme pivo a dáme si něco chlazeného. Taky uvidíte, vaši diváci, na vaše i naše zdraví. Vynikající. Teď jsme se dostali někam blíže k centru. Tady je nějaký park pěkný. Podíváme se tady. A já myslím si, vážení diváci a Verenko, může být, ne? Docela pěkný park tady. Krásné žluto-bílé budovy. Za mnou vidíte majestátnou sochu Františka I.
Vypadá to báječně. To jsme zelené a prachudy. Jsme se dostali do nějaký takový čilovačky, tam byl kopeček zmrzený 38 korun, takže naprosto lidová cena. Jako pravda, že tady se musí čilovat náhodou perfektně, jo. Tady já jdu ve stínu, ve slunečníky, jako kdyby to bylo někde na pláži na Chorvatsku. A tamhle vysluněná Verunka. Verunka natáčí. Už nenatáčí. Ahoj, vážení diváci, poprvé. A nazdar, vážení diváci, po druhé. Léčivé prameny jsou přítomny? Ano. A kde se nachází nejbližší léčivý pramen? Tady za námi je Františkův pramen. Jdem se na něj podívat. Tak tady je pramen František. Tak se podíváme. Thank you.
Se dívám na tu barvu. Je taková zajímavá, je tam nažlupla. Vůně, no, tam je takový ty syřičetany nebo nějaký takový ty potvory. A... Ale to zdraví. Pohledem na naši oblíbenou fobii pokračuje myšmáš Františkovy lázně a Verunka vám řekne, kde se nacházíme. Ano, dneska jsme se šli podívat do zookoutku u jezera Amerika. Samozřejmě, že to je v rámci myšmaše kompletního. Za náma ještě je jezero, tady se asi můžete zaplavat a tam tím směrem trošičku za tím zookoutkem je ještě kemp. A jdeme se na ně podívat. Teda na ten zookoutek. Na kemp to je asi zbytečný, viď? Ano. A jdeme na to. Zvenku jste viděli vchod Marina America pláž a teď půjdeme do toho zookoutku konečně. A tady se bude nacházet zookoutek.
opravdu. Tady jsou zvířátka. Opravdu. Tady jsou zvířátka. Ahoj, kozo. Nějak moc si na tebe koukala, víš? No, na Andousku. Nějak moc si na tebe koukala, víš? Já na Andousku. Si pohladíš. Já mám rád zvířata náhodou, to je pravda. Já jsem prvý zvířat. Tady ještě dvě koza. A taky rohy. Rohy mi se ukázat, jaký má, no jo, ty máš rohy teda. Pojď sem, jo, jim jak drát. Tak jo, chlapci, nebo dívčata. Co je to? Já nevím. Jednoduše, koza obecná nebo domácí. Co pak se stalo, Venko? Já jsem se lekla, já tě už...
Co to je za ptáka? Nevím, Áňoušku. To je všechno. Lam, lam, lam. Jak dělá ovce? Vím, ale jak dělá lama? Zkusil jsem to. A není tady krásně? A není tady krásně? Zookoutek jste viděli, rybník jste viděli a myšmaš pokračuje. Dneska je 18. a půjdeme si projít zbytek Františkových lázní. A co by to bylo za myšmaš, kdybyste neslyšeli štěkot psa? Dneska jste dopoledne viděli minizo, myšmaš pokračuje a teď se podíváme na nějaké prameny.
Vážení diváci, natočíme si troška léčivého pramenu, načepujeme si, na zdraví. Na zdraví. Okoštovali jsme různý pramena, jdeme pokračovat. Je okružní jízdu. Frantovláčkem. Je okružní jízdu. Pardon. Je okružní jízdu. Frantovláčkem zde můžete podniknout. Samozřejmě, že se tady můžete dát všude cháves. Ovšem my tu nejsme kvůli cháves, my jsme tady kvůli minerální vodě. Plyn z Marie proudí ven. Doufám, že nebudeš otráven. Se napít další prameny.
jdem se napít dalších pramenů. Kostelní pramen. Docela pěkně slaný. Glauber 3. Tak to je pěkná petelice tady to. Glauber 4. Tak to je příště neslaný tady to. Vážení diváci, okoštoval jsem všechny tři prameny a ten třetí, ta čtyřka, tak to je hrozná petelice. Teď ještě Verunka. Je to hodně slané, to husku. Ještě horší. To je ještě horší. Vážení diváci, toto je z těchto tří pramenů vše a půjdeme se podívat na další.
pošlujeme výkamem. Docela takový zajímavý, není tak silný jako Grauber 4, asi na úrovni Grauber 3. Osvěžující. A jdeme k dalšímu kamenu. Bohužel, vážení diváci, luční pramen je z technických důvodů uzavřen. Což znamená, že tuto minerální vodu neochutnáme. Když ne luční, najdeme si jiný pramen. Varunka nás podle mapy směruje k dalšímu pramenu. Pramen železnatý také okoštujeme. Docela aromatická. Tak to je vynikající, tato železnaté je dobré, mohu doporučit, když navštívíte Františkovy lázně, to je jasná volba. Jak jsem říkal,
Jasná volba. Na zdraví, vážení vápci. Taky není špatnej. Má to takovou zvláštní chuť. Má pravdu ta holka. Jako? Železitá voda. A jako tečka myšmašu a jako tečka myšmaše bude místní malá rozhledna. Už se blížíme k rozhledně. Když jsme mašírovali na rozhlednu Salinsburg, všichni lidi mávali nám na pozdrav.
Tadeusz. Tak co si o to myslíš? No, je to malinká rozhledna, opravdu. Tak co si o to myslíš? No, je to malinká rozhledna, opravdu. Vážení diváci, toto je z myšmaše Františkovy lázně. Vše, doufám, že se vám video líbilo. A při další akci s Verunkou a se mnou, na viděnou a naslyšenou, mějte se pěkně a ahoj. Papa.